lidi, to je svého prvního videa a dneska to bude taková reakce. Nevím, jestli se tomu dá říkat reakce, prostě, aby to vidělo víc lidí. Ano, viděla jsem video od Wendy, nechtěla jsem sem dávat úplně stejný její videa, ale prostě už se to nedá, je to všude, je to úplně všude. A myslí si, jak je dobrá a chci vám tím ukázat, kdo tady kandidoval na prezidentku, kdo si tady hraje na největší prostě dítě a tak. Takže tady máte první video, co mě nejvíc naštvalo, nejvíc mě to urazilo a nejvíc to asi urazilo všechny. Takže tady máte první video. No, a nebo máte LTEčko? Máte LTEčko nebo máte Wi-Fi, no? Vy máte Wi-Fi, no, to se divím. Od kdy máte Wi-Fi, no? Od kdy mají starý báby Wi-Fi, no? A jediný otázky, které ty lidi tady mají, kolik vlastně mám let? A nejste stará. A moje babička, ta neví, kde se to zapíná, co mě potví. Starý babicně, prosím tě, strčí svoji babičku někam do hrobu. Takže teď jste si dokoukali to video a já bych tomu chtěla říct, že to je nehorázný, jak někdo může tohleto vypustit ven, vypustit mezi malé děti, vypustit mezi všechny. Nechápu to. Absolutně ji nechápu, protože co ona dělá, to je něco příšerného. Proč by někdo posílal ostatních babičky do hrobu, když sama je stará? A ona prostě jenom kvůli tomu, že tady z ní někdo udělá srandu, nebo prostě cokoliv, nevím, co se tam stalo, ale prostě nemohlo to být až takový, že by někdo někomu prostě přál to, aby šla jeho babička do hrobu. To prostě se nedělá, to nedělá nikdo, v podstatě, někdo jo, já to aspoň teda nedělám, ale prostě, proč by to někdo dělal, prosím, proč by to někdo dělal? Nemám k tomu co říct, nebudu se k tomu dál vyjadřovat a můžeme jít na druhý video. Ještě bych chtěla před ním říct, že vlastně Jenička nám tady teď poradí, jak hezky se zbavit akné, za které nemůžeme. Je to něco, co bude mít každý a vždycky. Není to nic, co by prostě neměl jeden člověk. Každý člověk bude mít akné. Neříkám tady nic, ale prostě je to tak, takže se na něj podívejte. Ještě nevyzkoušel levanduly použít proti akné anebo jiným dalším problémům s pletí, tak já myslím, že právě teď je na čase. A já to tady budu vykládat tak dlouho, dokud opravdu všichni nebudou vyléčení. Takhle si uvaříte opravdu veliký kotel, aspoň. Takže k tomu absolutně vůbec nemám nic co dodat, protože tohle je prostě, že to už je výsměch lidem, kteří to budou mít, ale všichni to budou mít a prostě jí taky zmizí jí vrásky pomocí lavandule, nezmizí jí vrásky, stejně jako prostě nám nezmizí akné, je to strašný. A ještě jsem vám lidi dám, prosím pěkně, návod, jak tu levanduli používat, když jsme úplně vypatlaný. Tohle je video pro ty, kteří mi píší, že jim ta levandule nepomáhá, protože si to jenom ťupkají nějakým tamponkem. Tak já vám teď ukážu, jak si to, prosím vás, musíte opravdu umývat. Dáte si tu levanduli tady do tohleto. Je to jasný? Ano. Takhle to tady máte. Dáte si to semhle. Dávám příklad. A teď si to takhle budete umývat. Aspoň 10krát. Pořádně. Zase nemám k tomu co dodat, protože prostě je to příšerný. Chová se jak malý děcko. Wendy ještě v tom videu, co ona natočila o ní, má video, kde prostě se vysmívá tlustým lidem. Konkrétně nějaký jako asi paní. Prostě, že je tlustá, že do TikToku vybírá prostě for you a prostě takovýhle a že tam to tlustá nějaká babizna byla prostě ve fitku, tak se asi snažila se sebou něco dělat, ne? Snažila se konečně třeba zhubnout nebo něco, nikdo neví, proč může být prostě při těle, proč, to neví nikdo, může být nemocná, může mít cokoliv.
a ona to neovlivní, ani když mi právě bude nadávat prostě všude možně. A teď vám pustím video, kde si sama Janička, prosím pěkně, hraje na malý děcko, který už jako chová se tak, ale prostě ještě k tomu to dodá to video, prostě no, podívejte se sami. Nazdárek mládeži, já často vzpomínám na mládí a to jsme tenkrát zpívali tuhle písničku. Sedla madla, sedla do jetele, cvrček se jí za kous, rovnou do dudlaj, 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 dá, dudlaj, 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 dá. Zase nemám k tomu co dodat, prostě tohle bylo asi poslední kapka, protože to prostě se nedá. A tohle přece nikdo nedělá, nikdo dospělý by tohleto neudělal, tohleto by nikdo nenatočil. Kdo by tohleto natáčel, proč by měl někdo potřebu tohleto natáčet? Takže to by bylo asi všechno, co jsem vám tím chtěla poukázat. Kdybyste něco nechápali nebo něco, tak se koukněte ještě na video Bendy, bude v popisku. Chci to dát, prostě posunout to dál. A tohle bude všechno pro tohleto video. Mějte se krásně, hlavně prostě dávejte na sebe pozor a tak. Takže ahoj. Takže ještě takhle nakonec to dotočím, ale chtěla bych se vám omluvit za to, že jsem se tam někde zadrhávala, ale je to takový strašně narychlo natočený. Takže mě prosím omluvte a teda ahoj.